Dobrý den. Nové programové období pro čerpání dotací z evropských fondů je za dveřmi. Nouzový stav ovlivní rozpočty obcí v příštích letech. A jaké oblasti budou podporovány z národních a evropských zdrojů, to jsou témata dnešního diskuzního bloku ISSS Online. Diskutovat budou Kateřina Černá, tajemnice úřadu městské části Praha 5. Dobrý den. Aleš Pekárek, vedoucí oddělení řízení na Ministerstvu pro místní rozvoj České republiky. Dobrý den. A Petr Pavlinec, vedoucí odboru informatiky Krajského úřadu Kraje Vysočina. Dobrý den. Mé jméno je Pavel Rous a budu vás tímto blokem provázet a jsem tady jako zástupce Komise informatiky Svazu měst a obcí České republiky. Můžete, Aleši, prosím vás v krátkosti poinformovat o tom, jaké úspěchy či neúspěchy byly v předchozích letech a co nás čeká teda v tom budoucím období? Tak, dobrý den, mé jméno je Aleš Pekárek, jsem vedoucí oddělení řízení na Ministerstvu pro místní rozvoj na řídícím orgánu IROP a připravil jsem si pak pro vás prezentaci, kde v podstatě ukážu možnosti financování IT věcí, ale i smart řešení v tom budoucím období. My v IROPu dlouhodobě platíme rozvoj e-governmentu a digitalizace veřejné správy v České republice. Začalo se s tím v podstatě už v IOPu v období 2007-2013. V současném období se nám rovněž podařilo zafinancovat velké množství projektů právě jak samosprávy, tak státní správy. Hezky to do sebe zapadá a chceme s tím pokračovat i v tom příštím období, které začíná v podstatě za měsíc, takže určitě Evropská komise klade důraz na tu digitalizaci, na rozvoj e-governmentu. Asi naši diváci tuší, že Česká republika na tom není moc dobře, vždycky někde mezi Angolou a Botswanou, takže určitě máme ambici i díky těm evropským prostředkům trošku nás posunout směrem nahoru. Děkuji. Já bych ještě poprosil, protože vím, že máte připravenou prezentaci, kdybychom se mohli na tu prezentaci podívat, by se to okomentoval a všichni diskutující by potom teda mohli na základě té prezentace pokládat dotazy, aby jsme věděli opravdu, co bude či nebude podporováno v tom příštím programovém období. Tak, děkuji. Takže prezentace jsem si připravil takovou kratší. Právě většinou na ISSS prezentujeme z hlediska IROPu e-government a kybernetickou bezpečnost. To jsme platili v tomto období, budeme to platit i v příštím. A zároveň bych vám ukázal takové jakoby smart vychytávky, protože smart je takový buzzword, zvykáme si na něj těžko, protože co je smart, je většinou i pěkně drahý, ale zase na druhou stranu v současné době vlastně co není smart, tak v podstatě už je zastaralý, takže ukážu vám i nějaké takové opravdu zajímavé věci, které je možné financovat z IROPu i mimo tu oblast e-governmentu a kybernetické bezpečnosti. To je smart sama o sobě. Tak, trocha historie, jak už jsem říkal, už v tom programu IOP 2007-2013 byla ta podpora e-governmentu jakoby aplikována, zaštítěna strategií Smart Administration, už je to samozřejmě letité, ale díky těmto penězům se podařilo vybudovat základní registry, základní komunikační infrastruktura veřejné správy. Do dneška na tomhletom prostě šlape celá veřejná správa, takže určitě to byly dobře investované prostředky. Šlo do toho cca 11,5 miliardy korun tehdy, v tehdejších cenách. Na to navázala podpora v tom současném období, které se pomalu chýlí ke konci. Strategie se přejmenovala na strategický rámec rozvoje veřejné správy, a kde jsme zafinancovali několik set informačních systémů a i prvků kybernetické bezpečnosti, jak na městech, tak na krajích, tak i na státních institucích. Tam šlo celkem 8 miliard korun zhruba. A pro to příští období, jelikož je to pro Evropskou komisi strašně důležitý, tak ta podpora nabobtná až možná na 15 miliard korun. A chceme opravdu to všechno, co jsme už vybudovali, tak doťuknout do nějakého optimálního stavu. Mám to tam popsáno, co všechno, je to i o datech. A je to hodně o těch koncových institucích, jako jsou školy, nemocnice,
s ohledem i na kybernetickou bezpečnost. Je to dneska velice aktuální. Víte, že ty nemocnice dneska často trpí těmi kybernetickými útoky, takže určitě jsme připraveni toto významně podpořit. Tak, co se týče toho, co tak nějak budeme podporovat za těch 15 miliard korun, tak jsou to aktivity, které bude si moc žadatel, to znamená buď stát, státní instituce nebo instituce veřejné správy, samosprávy, namixovat dle libosti, dle potřeby. Elektronizace vybraných služeb veřejné správy, to je jakoby věc, která je potřeba doťuknout. Hodně služeb veřejné správy už elektronizováno bylo, ale například nám stále schází digitalizované stavební řízení, takže to určitě je jedna z vlajkových lodí, kterou realizujeme částečně už v tomto období, ale počítá se s návaznými projekty i právě pro to příští. Velice důležitá je elektronická identita, takže tam určitě jsme připraveni investovat nemalé prostředky pro konzolidaci, standardizaci elektronické identity v českém prostředí. Rovněž datový fond, především s ohledem na prostorová data, je to velice důležité právě z hlediska té digitalizace stavebního řízení. Bez těch dat prostě to nejde realizovat, takže určitě pořízení dat, které ještě neexistují, jak prostorových, tak dalších, tak určitě budeme taky financovat. Zajímavá chiméra je e-government cloud, což je nějaké státní datové centrum, které by pak sloužilo pro všechny subjekty veřejné správy, včetně třeba právě krajů a obcí. Uvidíme, jestli bude na to odvaha v tomto státě něco takového vybudovat, ale peníze na to připraveny pro jistotu máme. Zajímavá věc je automatizace zpracování digitálních dat. Někdo tomu říká i robotizace. Toto už nějakým způsobem docela dobře funguje v soukromém sektoru, ale na úrovni té veřejné správy to je zatím tak jakoby na začátku, protože přece jenom pořád tam je ten úředník a ten pracuje s informačním systémem a kolikrát informační systém je velice rychlej, má spoustu dat, ale pak se to zasekne u toho úředníka, který to tam musí odklikat. Takže proto jsem si jako příklad tady dovolil uvést automatické rozesílání pokut, třeba na D1, když tam za den překročí rychlost 1000 aut, tak to skončí u té nebohé úřednice, která samozřejmě nezvládne podle správního řádu 1000 pokut ani za rok, ale ten robot by to zvládnul automaticky rozeslat. Takže to je takový pěkný příklad, pod kterým si každý může představit jakoukoliv další automatizaci zpracování digitálních dat. Velice zajímavá aktivita, kterou chceme financovat, jsou portály obcí a krajů, především návaznosti na portál občana, takže určitě obec, kraj, který si bude chtít udělat svůj vlastní portál, na kterém jejich příslušný občan si vyřídí agendu, určitě příležitost v IROPu zafinancovat portály. A poslední dvě aktivity, které tam máme v této oblasti, tak jsou jednak metropolitní a krajské optické sítě. Jsou to takzvané neveřejné sítě veřejné správy, které zajistí perfektní konektivitu právě směrem ven i směrem dovnitř a mezi institucemi, právě třeba krajskými nebo i městskými. Takže určitě tady tu oblast chceme financovat. Vždycky jsme ji financovali a do budoucna je to velice důležité. Zvláště v současné situaci pandemické se ukázalo, že ta konektivita, ta propojenost těch jednotlivých úřadů je klíčová věc k tomu, aby ta veřejná správa fungovala, aby se to tam nezasekávalo. Takže další zajímavá oblast. A poslední, ale asi nejdůležitější, je právě ta kybernetická bezpečnost, kde budeme financovat jakémukoliv subjektu veřejné správy technická opatření dle zákona o kybernetické bezpečnosti. Takže v tomhle směru jsme připraveni velice dobře legislativně v České republice, máme zákon o kybernetické bezpečnosti, ale je zanedbaná jak ta technická připravenost, tak ovšem i ta organizační, kterou tady platit si ropu nedokážeme, ale je to další výzva pro český stát, aby naučil ty úředníky opravdu pak ty hejblátka ovládat a tím vlastně zabezpečit systém veřejné správy. Tak, co je pro nás důležité, je souhlasné stanovisko hlavního architekta e-governmentu. To bude muset mít každý projekt, ať už obce, kraje nebo státu.
Je to dobrá věc, osvědčilo se nám to, hlavní architekt e-governmentu je velice užitečná instituce, pomůže těm žadatelům ten projekt připravit takovým způsobem vlastně v rámci oponentury, že to pak zapadne do celkového rámce české veřejné digitální správy. Zajímavá věc je, o tom se budeme bavit asi i dál, že to vypadá, že budeme platit z IROPu i realizaci v Praze, to znamená nejenom ministerstev, ale i magistrátů hlavního města Prahy a městských částí, což nikdy v historii nebylo, takže je to příležitost i pro Prahu a její části se pořádně nadigitalizovat. A využití ITI, ale to už je taková technikálie. Tak, to bylo k e-governmentu a teď jenom velice stručně ještě ukážu takové ty vychytávky, co máme v IROPu v jiných oblastech, ale jsou taky hodně IT a hodně smart a budeme je financovat. Tak je především telematika, tu jsme platili už teď a chceme v tom pokračovat i do budoucna. Díky telematice jsme naimplementovali informační systémy pro cestující, odvolací a platební systémy v prostředcích veřejné dopravy a rovněž i informační systémy jednotné služby a elektronický jízdní doklad, což je výborná věc. Přesto ještě existují krajská města, kde si normálně štípete lístek, ale po zásahu IROPu v tomto a v příštím období už by to mělo být jenom v muzeích veřejné dopravy. Tady jsou příklady, co jsme už zafinancovali, takže projekty, 16 projektů, kde převažovaly informační systémy pro cestující, 3 projekty odvolacích a platebních systémů a 7 projektů systému pro řízení a dispečing. Jsou to velice zajímavé komplexní projekty, není to nic triviálního to naimplementovat, ale povedlo se. Tak, ta změna do budoucna, do toho budoucího období v telematice je především zavedení financování kooperativních systémů pro veřejnou dopravu a pak dokonce i systémy pro autonomní mobilitu anebo služeb inteligentní mobility založené na veřejné dopravě. Jsou to takové jakoby opravdu novinky, které nás čekají a neminou. Tak. Další docela zajímavou oblastí, kterou chceme financovat, tak je revitalizace měst a obcí ve smyslu veřejných prostranství, kde budeme financovat veškeré smart prvky, které si jen na nás žadatelé vymyslí, tedy především města. Takže čím víc to bude smart, tím to bude hezčí. Chytré lavičky, chytré lampy, různý čidla, sběrače dat. Připravil jsem si tady nějaké ukázky. Tohle je takový průkopník chytré lavičky. Myslím si, že je to na Praze 6. Dá se zkombinovat smart prvek právě s tím green prvkem a vidíte tam klasickou USB dokinu pro dobíjení mobilů, ale i třeba meteorologickou stanici, která může automaticky posílat data do nějakého informačního systému na té obci, která to pak může dál používat při svém rozhodování. Velice zajímavá věc jsou chytré lampy, existuje jich už dneska spousta druhů, takže my určitě jsme ochotni financovat prostě chytré lampy, pokud si to ten žadatel do toho projektu dá. Takže vidíte, že ta lampa může být opravdu multifunkční. Dole si tam můžete dobíjet elektromobil, nahoře to čerpá solární energii, může to vysílat Wi-Fi a tak dále, a tak dále, a tak dále. Inteligentní lampa, to je budoucnost. Potom byl tady i dotaz na elektromobilitu, budeme se o tom ještě asi bavit. My jakoby v IROPu neměli jsme vyloženě titul na to, že si lidi nakoupí elektromobil, ale v sociálních službách, aniž jsme je nutili, tak některé sociální služby si sami od sebe inovativně pořídili elektromobily, takže tady vidíte ve Ždírci nad Doubravou pečovatelská služba, což je terénní služba, kde se vyjíždí za klienty do jejich domácího prostředí. Koupili si krásný Nissan, Tekva Evalia, a jsou spokojeni a už to tam frčí. Rovněž elektromobilitu jsme financovali okrajově i ve vzdělávání, kde v IROP je zaměřen na odborné učebny a odborné dílny. A tady v Plzni si na střední průmyslové škole zařídili od nás krásnou učebnu elektromobility, kam si rovnou koupili nový elektromobil, který si tam teď pěkně skládají a rozkládají
a ty absolventi budou prostě dobrý právě v těch elektromobilech. Protože já teda nevím, jestli bych si dneska uměl opravit elektromobil. Asi ne, ale tady ty absolventi, pro ně to už nebude žádný problém. Co se týče harmonogramu toho nového IROPu, tak nejdůležitější je asi ten poslední řádek. První výzvy by měly být vyhlášeny v druhém pololetí příštího roku. Na závěr té prezentace krátké bych doporučil tazatelům, žadatelům a tazatelům, hlavně se inspirujte, koukejte se, kdo už co kde ve světě v České republice realizoval. Určitě konzultujte projektové záměry na CRR, což je Centrum pro regionální rozvoj, má pobočku v každém krajském městě. A hlavně na nic nečekat, peněz je sice relativně dost, ale zájem bude ještě větší. Doporučuji veškeré informace, aktuality, náš web, nový, krásný, irop.mmr.cz. Já hned navážu na tu prezentaci, protože tam byla celá řada opravdu podnětů a možností. Poprosil bych teďka paní tajemnici, teď na základě toho rychlého přehledu, jestli byste mohla říct, co třeba vy vidíte, že vás tam hned na první dobrou zaujalo a co by třeba městská část Praha 5 mohla využít. Tak jednak mě potěšilo, že vlastně tenhle ten program bude i pro Prahu, respektive městské části, protože tuto možnost jsme nikdy neměli. A samozřejmě záležitosti, které se týkaly věcí, které se nás bytostně dotýkají a samozřejmě pro to budoucí období, kdy ekonomická vlastně rozvaha a rozpočty třeba do budoucna se budou třeba snižovat na některé věci, tak určitě tyto projekty doplní a mám z toho radost, portálové řešení. Ale já ještě řeknu jednu věc, kterou považuji za velmi jako důležitou, protože si myslím, že i každý vlastně šéf úřadu, každý tajemník nebo ředitel krajského úřadu by se měl i pro to nové programovací období zamyslet nad tím, do čeho jít a jak má připravenou organizační strukturu. Já jsem na Praze 5 teď připravila vlastně nový organizační řád, moderně pojatý, právě i s pozicí člověka, který vlastně bude mít e-government na starosti. Zavedli jsme pozici digitálního zmocněnce, to znamená pozici člověka, který vlastně bude i ty personální, procesní, legislativní i ekonomické věci na úrovni vedení řešit. Myslím si, že tato věc je důležitá, protože víte, že dneska obhájit rozpočet, obhájit úředníky do budoucna nebude úplně jednoduché. To znamená, že tady budeme-li připraveni i takto procesně, tak to určitě bude dobře i pro záležitosti, aby jsme se mohli hlásit do projektu. Já teď budu připravovat strategii e-governmentu, kdy samozřejmě důležité pro mě jsou věci procesní, dneska i právní, aby byly v pořádku, a potom samozřejmě ty technologické. Zaujala mě samozřejmě záležitost týkající se portálových věcí, protože tady určitě do některých věcí půjdeme. Chtěla jsem se zeptat na záležitost, která vlastně asi nebude možná k řešení přes IROP, a to jsou vzdělávání v e-governmentu, protože tuto věc považuji za naprosto zásadní, ale myslím si, že vzdělávání v e-governmentu by mělo být rozděleno podle samostatných cílových skupin. To znamená trošku jinak vzdělávat šéfy úřadů, trošku jinak šéfy IT, trošku jinak vlastně třeba i vzdělávače a personalisty, kteří potom vlastně i ty programy nabízejí. Já si myslím, že dneska ten trend by měl být od těch soft skills do těch digital skills. Ale mám z toho radost i z toho tak, jak je to pojato. Já jestli můžu zareagovat, paní tajemnice má zcela pravdu. My jsme se často potýkali s tím, že právě každé město, každý subjekt veřejné správy má trošku jinak pojmutý ty kompetence a tu zodpovědnost za ten vlastně e-government. Někdy to řeší ajťáci, takový ty drátaři, někdy naopak to dostal na hrb tajemník, který v životě viděl jenom kalkulačku, někdy zase právě úplně to vůbec dali někomu, kdo vůbec tomu nerozuměl, zase pak někdo tomu rozuměl, ale ten pak třeba mu zrušili tabulkový místo. Takže tohle to je určitě dobrá věc a myslím si, že začít od toho organizačního řádu je určitě správná cesta, protože organizační řád pak nastaví ty mantinely a myslím si, že kraje, Petře, ty to mají docela v tomhle směru už prošlapáno, že jo, tu cestičku. Máte ty odbory informatiky, což málo který město vlastně jakoby úplně má. Mají třeba města jenom jednoho ajťáka, který někde vlaje právě pod tajemníkem. A že ono právě jde o to, že řada těch věcí je procesních.
Ono samozřejmě šéfové odboru IT přenesli do toho života i ty věci procesní, právní, vedle těch technologických, ale samozřejmě úřad, který je připraven vlastně na ten e-government i tím pracovištěm, i tím člověkem, tak samozřejmě potom i tu strategii je schopen přednést na radě, odůvodnit a dát třeba do věcí, která teď je velice důležitá, je třeba do interních právních předpisů, tak aby byly dobře. A protože víme, že legislativa v oblasti e-governmentu teď se posunula, jsou tam úplně nové věci, které nemůžou odbory IT řešit. To znamená, tady je propojka, kdy i třeba právníci úřadu by si zasloužili třeba specializovaný kurz na věci, které se týkají i governmentu, protože jsou to specifika a myslím si, že to do budoucna nás čeká. I pro kraje vlastně jsou dotační titul velkou příležitostí. Můžu tě, Petře, poprosit, jestli by si ty ze svého pohledu zhodnotil, co třeba v novém dotačním období vlastně by kraje mohly využít, nebo jak na to pohlížejí obecně? Tak já myslím, že už to tady bylo z úst Aleše Pekárka do značné míry popsáno. Určitě kraje budou aspirovat na to, aby rozvíjeli své služby, své projekty v oblasti elektronických služeb občanů, to znamená ty regionální portály, samoobslužné systémy, které v mnoha krajích již fungují, mnohdy se týkají třeba dotačních řízení a podobně. To je určitě jedno z velkých témat. Další téma, které je třeba historicky specifické u nás na Vysočině, ale postupem času se ukázalo, že je zajímavé, důležité i pro ostatní kraje, je třeba rozvoj už zmiňovaných městských a krajských sítí, té bezpečné neveřejné infrastruktury pro propojení úřadů, nemocnic, škol a podobně. Myslím si, že i další kraje budou v tomhle trendu pokračovat, budou chtít stavět svoje regionální sítě. Ta poptávka, myslím, že Aleš potvrdí, je poměrně velká, protože se ukázalo, že opravdu o strategickou záležitost vlastnit regionální síť a provozovat na ní vysokorychlostní bezpečné datové služby, obzvlášť v sektoru zdravotnictví, IZS, se ukazuje jako naprosto kritické, pandemie to jenom podtrhla. Další věc, která si myslím, že také byla změna v té prezentaci a je pro nás celkem novinkou, pro nás pro všechny, samosprávy i stát, tak je dost často diskutovaná digitalizace stavebního řízení a vůbec změna logiky stavebního řízení. To je obrovské téma. Kraje v téhle problematice už financují v letošním, nebo v tomto programu období ohromné prostředky, sice z jiného operačního programu, ale ty prostředky jsou bezprecedentní na poměry IT. Bavíme se o stovkách milionů korun do digitálně technických map a myslím si, že ty návazné další služby digitalizace stavebního řízení musí logicky následovat, pokud chceme tuhle masivní investici opravdu zúročit. Takže to je úplně nové téma, nová agenda, která si myslím, že dost zamíchá i organizačně kartami na úřadech, protože vznikají úplně nové pozice, nové druhy služeb a i nové modely třeba přenesené působnosti veřejné správy, kdy si stát u krajů objednává služby digitálního typu, což doteď asi jsme moc nezažívali, nebo tenhle model moc neznáme, takže se v něm všichni nově hledáme. Bude to určitě obnášet ohromné množství dat ke zpracování, pořizování nových dat, zaměřování různých prvků v terénu, inženýrských sítí a podobně. A to je proces na mnoho a mnoho let. Tady Česká republika poněkud zaspala, respektive stát zaspal, některé samosprávy ne, některé samosprávy, speciálně tady v Praze. Myslím si, že technická mapa Prahy je výborným vzorem na světové úrovni, ale mnohé jiné části České republiky na tom nejsou už tak dobře a tam si myslím, že IROP určitě může pomoci. To, co já osobně vidím jako nový trend, o který IROP trošku pojmenoval už teď a je v něm zmíněn, ale možná bude vypadat v realitě maličko jinak, než jsme byli zvyklí, tak je problematika financování zdravotnictví. My jsme s různými dotačními programy a projekty, které se zabývaly elektronizací zdravotnictví, se potkali už v mnoha minulých programových obdobích a sem tam se něco objevilo. Teď v posledních 2-3 letech ty počty projektů, které řeší úroveň IT ve zdravotnictví a bezpečnost IT ve zdravotnictví, tak šly exponenciálně nahoru. Myslím, že Aleš potvrdí, že téměř z nuly jsme na téměř miliardách. A myslím, že tenhle trend speciálně díky covidu bude ohromně nahoru, protože kdo z nás zažil nebo zažije
všechnu tu agendu administrativní, která se týká různých testů a očkování, tak jistě potvrdí, že prostě to není triviální. Tady je ohromný prostor pro automatizaci, pro zjednodušování těch procesů. Jsou státy, které zvládly zorganizovat jak testování plošné, tak třeba i už organizují očkování na nějaké elektronické bázi velmi efektivně. Myslím, že tam máme i jako Česká republika ohromný prostor. Myslím si, že Jaro ukáže, jak tohle zvládáme nebo nezvládáme. Možná ještě jednu poznámku, neodpustím si ji. Už to tady paní tajemnice trošku načnula, to je problematika financí. Všichni asi sledujeme politickou a mediální přestřelku na téma změny daňových zákonů, změny rozpočtového určení daní. Pro nás je to naprosto fatální diskuze, jako pro kraje, ale samozřejmě i pro města a důsledku i pro stát. Bohužel ty aktuální návrhy budou mít tak zásadní vliv v té podobě, tak jak prochází sněmovnou, budou mít tak zásadní vliv na veřejné finance, že se hodně bojíme toho, jestli vůbec budeme schopni kofinancovat a předfinancovat to ohromné množství projektů. Zda přesvědčíme svoje politiky o tom, že IT je tak vysokou prioritou, aby alokovali ty malé zbylé peníze na kofinancování a předfinancování IT projektů. Bavíme se o dvojnásobku financí, to říkám správně, minimálně oproti předchozím programovému období. A myslím si, že ta diskuze s vedením kraje o prioritách bude velmi, velmi těžká. Budeme mezi sebou soupeřit s investičními akcemi do nemovitostí, do silničních staveb, do veřejné dopravy a myslím, že ten boj bude velmi krutý. Já bych ještě doplnila právě tato záležitost, která bude teď opravdu fatální, tak o to větší důraz si myslím, že bychom na jednotlivých úřadech měli dát k tomu, aby jsme tedy vyspecifikovali ty věci, uměli je odůvodnit, uměli vlastně si říct, co je dobré, ale hlavně i se připravit na to, aby jsme měli dobré projektové oddělení, které by bylo schopné dělat dobrý úsek e-governmentu ve spolupráci s odborem IT a hlavně, aby jsme uměli teda se zamyslet i nad tím, aby některé věci nám uspořily tedy čas a peníze, i procesy samozřejmě. Ale nebude to vůbec jednoduché, protože samozřejmě i propad příjmů ten bude, nebo už je teď velký. My teď jsme vlastně, že připravuje se rozpočet, takže to vidím u těch jednotlivých kapitol. A právě proto si myslím, proto já jsem vlastně tu pozici digitálního zmocněnce, vlastně tu roli zastávám já, jsem teda asi první v České republice v municipálním světě, ale je to proto, že na té radě i ty věci budu umět odůvodnit, zdůvodnit a budu pro jak odbory, které to budou potřebovat, i vlastně ve spolupráci s IT, i s tím útvarem i governmentu a kvality, vlastně umět říct, co vlastně chceme, což si myslím, že dnes jako zatím chybí, proto já třeba i v té organizační struktuře, i v tom organizačním řádu jsem to udělala. Samozřejmě vyspecifikovat podle katalogu prací i tu pozici není vůbec jednoduché, takže já jsem se tím zabývala tak, aby to bylo v pořádku, aby jsme všechny ty věci měli dobře udělané, ale řekla bych, že to je velice důležitá věc, protože tady ten tajemník vlastně s tou samosprávou vlastně u každého projektu musí dojít ke konsenzu, musí umět vysvětlit a musí mít k tomu tým lidí nebo lidi, kteří jsou potom schopni ty procesy jako doplnit. Ale ta ekonomická stránka teď bude naprosto fatální. Byl tady zmíněn nouzový stav. On nepřinesl jenom velký tlak na to, na informace z oblasti zdravotnictví. On přinesl, když budu hovořit za obce, i veliký tlak na to, jakým způsobem mají nebo mohou umožnit vlastně obce komunikovat s občany elektronicky. Protože se omezily vlastně úřední hodiny, došlo opravdu k dramatickému omezení na základě vládních opatření a tady jasně to ukázalo ten trend teda budování těch elektronických služeb směrem k občanovi, že hmatatelně už bylo možné teda vidět, že to ty lidi potřebují, že to vyžadují, byť se udělaly nějaké úlevy, jakože třeba z technické prohlídky se promíjely a tak podobně, ale to mě vlastně přivádí k tomu portálová řešení. Tady zaznělo v té prezentaci, teda, že budou podporována. Super, jakmile vejde v platnost anebo se začne opravdu využívat pro přístup ke státním službám bankovní identita, tak tenhle ten nárůst bude, předpokládáme, dramaticky nahoru. Takže se chci zeptat i třeba z pohledu chytrých technologií, portálová řešení, tedy do jaké míry budou podporovány,
Jak mají obce teda na to pohlížet, na pořízení těch portálových řešení? Protože ono to není jenom o tom, že mám portál a tam teda mám nějaké v uvozovkách v tom horším případě statické informace, ale jde o to, že se ověřím jako občan a vidím veškerou komunikaci, mou komunikaci vlastně s úřadem. Ať je to na úrovni finanční, stavebního úřadu, podal jsem nějakou žádost o stavební řízení a podobně. Těch věcí je tam celá řada. Tak jestli by mohlo zaznít teda, do jaké míry se uvažuje s tou podporou? Tak ta míra je z naší strany v podstatě neomezená, tam my většinou dáváme nějaký spodní limit na projekt, aby to nebyly úplně drobné projekty, IROP začíná na milionu, ale máme zkušenosti, že ten portál se za pár milionů dá pořídit, ale co je právě důležité, je to stanovisko hlavního architekta e-governmentu, že ten si právě bude hlídat tu návaznost těch portálových řešení samospráv na právě celou tu architekturu toho portálu občana. Ono to všechno pak do sebe pěkně zapadne jako taková kostička. Co se týče té identity, to už jsem tam říkal, to je velice důležitý. A je v podstatě jedno, jestli to bude ta bankovní, nebo datová schránka, nebo ta česká národní. Hlavně to musí být ta prostě identita, která funguje podle evropského nařízení. Já si neodpustím takovou vtipnou doušku. Já si myslím, že COVID jakoby v tomhle směru lidi přinutil si dojít pro datovou schránku. Znám několik velice analogových lidí, kteří, když viděli, že by museli pro doporučenou poštu chodit kvůli rozvodu a tak na poštu a promořovat se tam, tak si rychle běželi na tu poštu zařídit datovou schránku, aby už tam nikdy nemuseli. Takže takových lidí znám víc a bez toho covidu by tu datovou schránku dneska neměli a teď ji mají. A začínají, na to se nabaluje právě to všechno, ten zájem o to, vlastně o tu elektronizaci, protože lidi prostě nechtějí někam teď už zbytečně chodit, protože vědějí, že to je docela nebezpečný. Že jo? Takže nakonec ten hodnej virusek, vlastně, který nás tady nezdecimoval teda úplně, jenom nás tak jakoby zkouší, tak dokonce nám i přispěl jakoby to změnit tu mentalitu úplně. Jo? Začít si najednou říkat, a jo, vlastně je to vlastně dobrý, ta identita, je to dobrý ten portál. Já nemusím zbytečně nikam chodit, nemusím zbytečně prostě někde stát frontu. Takže a IROP to teda bude podporovat v maximální možný míře a ta konzistentnost bude zajištěna právě tím stanoviskem hlavního architekta e-governmentu, který si tohleto určitě pohlídá. Protože portál občana to je vlastně vlajková loď dneska ministerstva vnitra a jejich pojetí e-governmentu. Když se podíváme na druhou stranu mince téhleté záležitosti, jedna je, o té jsme teďka hovořili, občan komunikuje elektronicky s úřadem. Ale potom je ta druhá strana mince, tedy tam přijde nějaký požadavek, ať už ve formě elektronického formuláře a musí ten formulář teda být vytěžen, musí být zpracován na té obci, teda v těch informačních systémech, které tam na tom pozadí vlastně jsou toho portálu. A aby tam nedocházelo k tomu, jako se to dneska někde děje, že to někdo přepíše z jednoho systému do druhého. Takže tyhle ty workflow, vlastně nebo i elektronické oběhy písemností a dokumentů, včetně jejich elektronického podepisování, bude také podporováno? Určitě, jak jsem o tom hovořil v té prezentaci, my nebudeme na každou tu jednotlivou aktivitu vypisovat samostatnou výzvu, nedává to smysl. Ten žadatel si to opravdu namixuje přesně takhle, ale jak o tom mluvila paní tajemnice, je potřeba, aby to tam někdo vymyslel a tohle to vyloženě chtěl, aby on vůbec věděl, co chce, což je vlastně úplně první krok k tomu úspěšnému projektu v IROPu. Samozřejmě dneska existují různé konzultační společnosti, které vám jakoby poradí. Laciný to není, ale samozřejmě dokavať nezačnou někde vznikat nějaký zázračně chytrý lidi, kteří tohle budou umět automaticky vymýšlet, tak je potřeba prostě se snažit. Jo, to jako určitě. Petr chce doplnit? Můžu tu jednu poznámku, taky už to tady bylo zmíněno. Když tušíte, že chcete dům a nevíte, jak ten dům má vypadat, přesně, protože my jste odborníci na domy, jenom tušíte, že chcete pěkný dům pro celou rodinu, tak budete za architektem. V případě e-governmentu máme šikovné architekty, máme na ministerstvu vnitra, mají přehled, znají dobrá, špatná řešení v české veřejné správě, znají to, co už je pořízeno, tu základní infrastrukturu, jak se na ní napojí, znají legislativní limity. Myslím si, že ta skupina lidí, která se tam etablovala za ty poslední roky, a mimo jiné právě do značné míry díky fondům, protože bylo potřeba jejich konzultací, jejich stanoviska taky velmi, velmi dobře a tam je obrovská hodnota. Já všem doporučuji, aby při úvahách o tom, co připravují, jak to budou designovat, a konzultovali s oborem hlavního architekta, protože opravdu ti lidé jsou odborníci na svém místě. Já ještě doplním, že řada velmi zajímavých metodických materiálů právě na odboru e-governmentu, na odboru hlavního architekta existuje. Ano. A dokonce si myslím, že třeba i pro vlastně věc, která s tím
jako úzce souvisí, to jsou strategické dokumenty, tak zase na MMR velmi kvalitní portál veřejných strategií, kdy opravdu ty fáze tam všechny jsou, všechny záležitosti tam jsou nastaveny. To znamená, že opravdu i úřady, i noví lidé, kteří se objeví, tak mají z čeho čerpat. A je někdy škoda, že se vlastně z těch, a do toho ještě jsou ty strategické dokumenty, protože ty jsou také dobré jako vědět a jít v nějaké konzistenci i z dokumenty Digitální Česká a tak dále. Ale ty dokumenty jsou a souhlasím s panem Pavlincem, že tato záležitost se ještě nevyužívá, ale samozřejmě na tom úřadě by měl být takový trošku osvícený člověk, proto ten e-government a tyhle ty věci mít v portfoliu a vědět, opírat se o ně a zdůvodňovat i ty dokumenty, které teda třeba potom musí projít radou nebo zastupitelstvem, ale hlavně radou, aby to bylo ještě podloženo. Já ještě jednu poznámku. Vedle těch, ty dokumenty v případě e-governmentu jsou zastřešeny něčím, čemu se ve stavebnictví říká územní plán. V případě e-governmentu máme národní architektonický plán, který si myslím, že je perfektně zpracovaný, je čitelný, je pěkně webově podaný, dá se v něm vyznát. A myslím si, že i třeba management úřadu by mohl být někdo, kdo by měl znát tyhle plány České republiky, kam vlastně směřujeme, které služby jsou plánovány třeba i legislativně, kde je to třeba komplikovanější, takže výrazně doporučuji začít se společně vzdělávat ve znalostech národního architektonického plánu i governmentu. Určitě. Chytré technologie, neboli vzletně smart technologie, které bohužel mají takovou tu příchoť toho, že jsou drahé, že prostě to je málo muziky za hodně peněz. Řada obcí to řeší a samozřejmě chtějí tím nějakým způsobem zkvalitnit a zlepšit život občanů ve městě, ať už je to na úrovni dopravy, životního prostředí, svozu komunálního odpadu a řady dalších oblastí. V té prezentaci zaznělo, že i tyhle ty systémy jako budou nějakým způsobem provozovány, nebo pardon, podporovány, ale samozřejmě musíme na to koukat trošku teďka z pohledu informatiku, aby to bylo někde centrálně, ty data se zbíhaly do nějaké platformy, do nějakého prostě jednotného dashboardu, tak se chci zeptat, jestli, protože obce do toho nejdou právě s tím, že se bojí, že je to drahé. Je řada měst a obcí v České republice, které s tím mají bohaté zkušenosti. Písek, Kolín, Kladno, prostě je jich hodně. A tak se chci zeptat, jestli v rámci tohoto dotačního titulu právě bude možné třeba nakoupit nebo pořizovat i ty senzory, ty čidla, ten portál vlastně, aby to mělo nějaký smysl, aby to nebylo jenom, že se někde s prominutím dá jedna lavička a budeme smart. A to určitě ne, jo, ale že se třeba pokryje město nějakými senzory, které budou monitorovat dopravu, jo, hustotu dopravy a podobně. V podstatě jsou dva přístupy. Jeden ten přístup, to je ta novinka ve smyslu revitalizace veřejných prostranství, kde se komplexně řeší nějaký území, nějaký to veřejné prostranství. Zaštítěno to bude muset být nějakou územní studií veřejného prostranství. Na to jsou metodiky u nás na stránkách MMR. Je to celkem komplexní. A to, jak říkáte, je to pak izolovaný ostrov nějaký s nějakýma čidlama, který někam něco posílají, je otázka kam a jestli. To je jakoby první věc, ale ten druhý komplexnější přístup, který by to mohl doplnit, je právě možnost financovat i koncový zařízení k těm našim informačním systémům, takže samozřejmě město si může v rámci právě té automatizace a centralizace udělat nějaký ten, jak říkáte, dashboard, informační systém sběru prostě potřebných dat, nebo takhle to nazvat. A my tam umožňujeme do těch 15% celkových způsobilých výdajů si právě nakoupit ty čidla, ty senzory, což by se tak nějak mělo vejít. Kdybychom pak viděli, že nějakým způsobem by tohle o to byl zájem, tak si umíme i představit, že bychom pak na té výzvě, která se teprve samozřejmě bude připravovat, tyhle ty koncové zařízení třeba i jakoby trošku rozšířili, aby to nebylo těch 15%, ale pak třeba 25-30. Je zase otázka, to je ten poměr v tom rozpočtu. Zatím jsme neviděli žádný takovýhle typový projekt, takže určitě, pokud by nějaké město o něčem takovém přemýšlelo, ať mi pošle jakoby ten nápad se základním rozpočtem,
kolik by stál ten dashboard, ten informační systém, který by to sbíral a nějakým způsobem analyzoval, kolik by stálo to vybavení, dejme tomu, to komplexní pokrytí města těma čidlama. Zase, jo, je to něco, nápadům se meze nekladou, jenom vždycky potřeba to zkonzultovat, aby jsme byli připraveni na to, tu výzvu na to připravit. Jinak samozřejmě máte pravdu, tohle to je cesta. Jo, samozřejmě komplexní řešení. Co se týče té dopravy, už to máme v té telematice. Tam jakoby, to je jakoby izolovaná aktivita se svýma vlastníma penězma, která navazuje právě i na nějaký ten dopravní systém toho města, kde musí být nějaký ten plán udržitelné městské mobility. To jsou věci, které jsou na evropské úrovni řešeny jednotně, takže ten plán udržitelné městské mobility právě to řeší zase komplexně z hlediska všech těch navazujících prvků veřejné dopravy, aby to všechno do sebe zapadalo a aby tam pak do sebe nenarážely tramvaje nebo tak. Takže v té telematice to je určitě, už teď to platíme. Ve spojení s tou dopravou, když se podíváme trošku do budoucnosti, tak se předpokládá, že někdy v roce 2030 bude na území České republiky asi 500 000 elektroautomobilů, elektrovozů. A chtěl bych se tedy zeptat, jestli i tato oblast bude nějakým způsobem podporována v rozsahu to, ono tam je jako různý, jsou různý úrovně. Buď to může obec udělat nějakou připravenost pro to, aby se při rekonstrukci parkovišť vlastně už s tím počítalo, a natáhly se tam nějaké ochranné prvky pro to, aby se tam mohly v budoucnu vlastně osadit nabíjecí stanice, které ani nemusí vlastnit a provozovat město, jenom prostě dá k dispozici vlastně jakoby ten prostor. Další úroveň potom samozřejmě je, že by to město provozovalo nebo nějaká městem zřízená organizace. A třetí je, jsou ty vlastně elektroauta a případně elektrobusy, protože to je věc, která v rámci ochrany životního prostředí vlastně a ovzduší jako zkvalitnění. Tohleto si myslím, že do budoucna je věc, s kterou budou ty obce nějakým způsobem se snažit něco dělat. Tak, ta elektromobilita je celkem diskutabilní záležitost. Někdo tomu fandí, někdo si zase říká, je to slepá ulička. Na to si můžete vygooglit celkem širokou plejádu názorů, protože ono je pravda, že pak ten elektromobil nebo elektroautobus jezdí na elektřinu z uhelné elektrárny, takže to asi není jako to pravý ořechový. Nicméně, nic lepšího zatím jakoby nemáme. Máme pak nějaký vodík, to je jakoby zatím budoucnost. Pak máme nějaký CNG pohon, což taky není zase tak úplně pravý ořechový, protože je to pořád většinou plyn odněkaď ze země, to znamená, je to neobnovitelný zdroj. Takže v tomhle směru samozřejmě jsme na křižovatce. IROP podporuje a bude podporovat dál ty prostředky veřejné hromadné dopravy, to znamená autobusy, trolejbusy, tramvaje. To jakoby funguje, několik desítek elektroautobusů našich jezdí. Hodně třeba České Budějovice jsou zasanované, pokud budete v Českých Budějovicích. Uvidíte tam spoustu našich červených, lehce rozeznatelných elektrických autobusů. Ale jinak, jakoby, co se týče té osobní dopravy, tak tam samozřejmě narážíme pak na limity veřejné podpory, protože je to prostě biznis jako každý jiný. To samé jako nedá se z dotací jen tak nakupovat třeba byty, jo, pro lidi, protože nemáme byty, tak proč to nekoupíme z Evropské unie? Jo? Jako to, takhle to moc nefunguje, protože veřejná podpora je v tomhle nemilosrdná, nesmí to prostě ohrožovat nějaký ten trh. Na Slovensku to třeba umí, tam jakoby docela hodně podporují z veřejných zdrojů, že dají vlastně fyzické osobě nějaký peníze na nákup elektromobilu, jo, že mu zaplatí třeba nevím, 30% spořizovací ceny. V České republice to jako neumíme z nějakého důvodu. IROPu se to zase tak netýká, protože IROP primárně financuje veřejnou správu. Jo, takže je to spíš zase jakoby otázka na kolegy možná z Ministerstva životního prostředí. Ti jakoby elektromobilitu tak nějakou platí, jakoby úřadům zaplatí elektromobil, zase dají mě jenom nějakou určitou částku, ne prostě 90%, protože to zase naráží to na ty limity veřejné podpory. Takže možná, že operační program na Ministerstvu průmyslu a obchodu plánuje financovat elektromobilitu podnikům, jo, to je taky docela zajímavý, takže je to takový jakoby roztříštěný a jak jsem říkal, v IROPu u nás je to navázáno na ty konkrétní jakoby tématické oblasti, takže třeba ty sociální služby, ale jakoby, že bychom tam v IROPu jen tak někomu kupovali elektromobil, třeba úřadům, to jakoby zatím neumíme. Ono by si Evropská komise říkala, ale proč, teď tak to, na to nepotřebujete evropské dotace, to si můžete nějakým způsobem řešit jako na národní úrovni. Takže, ale samozřejmě otázka, jestli ty elektromobily nejsou
nejsou prostě opravdu slepá ulička, protože přece ty baterky jsou veliký, často to hoří, hasit se to nedá, jo, jakoby uvidí se. Někdo říká, že spíš ten vodík má budoucnost, ale jako jinak určitě, ale je potřeba ty emise snižovat, to jako o tom žádná. Pojďme se ještě podívat na to čerpání těch dotací z pohledu teda těch kontrolních orgánů. Řada, teď už se to tolik neděje, ale v těch předchozích programech, těch starších vlastně, se dost často objevovalo to, že ti žadatelé úspěšní si neuvědomili, že potom tu pětiletou udržitelnost budou ty provozní náklady muset hradit ze svých zdrojů. Což někde vedlo k tomu, že něco se nedělalo tak, jak mělo. Byly sankce, byla i odebrána dotace s nějakou sankcí. A zase naopak, někteří úspěšní žadatelé poukazovali na to, že na ty dotace, jestli pokud jí vyčerpali, tak během těch následujících 5 let doby udržitelnosti přišlo několik kontrol po sobě a z různých úrovní, ať už to je NKÚ, ať už je to Evropská komise, ať je to Centrum pro regionální rozvoj, prostě dozorující orgán poskytovatele dotace a někdy opakovaně ze stejného útvaru, jako jo, tak se chci zeptat, jestli v tomhletom se nepočítá, že se udělá nějaká hierarchie, nějaký harmonogram, že když projdou jednou kontrolou, tak řeknou, super, už jsme prošli, ty už nepřijdu. Myslím to v dobrém slova smyslu, jo? Aby za rok nebylo úplně to samé a někdo, jak se říká, co právník, to jiný názor, tak někdo nezjistil, no jo, ale vy tady máte o 10 kostek míň v dlažbě. No, děkuju za ten dotaz. Já možná začnu tím jednodušším, to znamená, to je ta udržitelnost toho provozu a vůbec, aby to ten žadatel zvládnul. My samozřejmě po každém žadateli chceme, aby opravdu řekl popravdě, kde vezme ty peníze na tu udržitelnost. Musí to celkem podrobně popsat ve studii proveditelnosti. No a pokud si tam jakoby vymýšlí, no tak se mu to pak samozřejmě vrátí a pokud on pak nedokáže těch 5 let tu věc provozovat, musí pak přijít samozřejmě nějaké krácení. Nicméně pokrok je v tom, že se stejně jako všude v právním systému i v dotacích konečně uplatňuje princip proporcionality. To znamená, že od nějakého roku 2016, kdy o tom poprvé rozhodl Nejvyšší správní soud, už se nedá třeba za vynechaný jeden rok v 5leté udržitelnosti sebrat celá dotace, ale vezme se ta poměrová část. Takže to je podle mě docela dobrý, je to jakoby i hlavně spravedlivý. Ono přeci jenom pak ty člověk 4 roky něco prostě si tam upečovával, pak mu to na poslední 2 měsíce bouchlo a opravdu se stávalo, že za to dostal 100% korekci. Ale takže tohle to je nový, tohle to se posunulo a je to určitě dobrá věc. Pro nás jako pro řídící orgány a pro ty kontrolory to trošku těší v tom, že musí vždycky správně vypočítat tu proporcionalitu, což je po každý jakoby vlastně po každý trošku jiný vzoreček, ale princip musí být zachovaný stejně, takže je to taková zajímavá disciplína. Ale zvykáme si na to. A co se týče té druhé těžší části, my to samozřejmě se snažíme řešit s auditními orgány a s kontrolory komunikujeme, nicméně oni jsou na sobě nezávislí. Takže jakoby nemůže nikdo říct, právě ta hierarchie moc nejde, protože to by popřelo úplně celý kontrolní systém České republiky, který zajišťuje, že každý ten kontrolní orgán je vlastně nezávislý na tom druhém kontrolním orgánu. Navíc v České republice jsme trošku jako obsesivní v těch kontrolách, to jako to tak je. Jsou státy v Evropě, které to tak prostě neřešejí a mají se jakoby, nevím jestli líp, jo, nebo jestli zase tam pak ty věci nefungují, těžko říct. Nicméně třeba jenom na ministerstvu financí je auditní orgán a jenom na IROP je tam na to zaměstnáno 100 úředníků, jo, což je neuvěřitelné. To je vlastně víc úředníků, než je u nás na řídícím orgánu, takže vlastně a oni nekontrolují jako jenom ty příjemce, oni kontrolují i nás. Jo? A vlastně každý rok tam opakovaně chodí a pořád nás vlastně v real time kontinuálně kontrolují. Jestli to, co děláme, děláme v souladu s našimi postupy. Takže jsme v tom s váma na jedné lodi. Jo? Pak je tady samozřejmě NKÚ, který zase může kontrolovat i ten auditní orgán. A pak je tady samozřejmě Evropská komise, která jsou to jako v podstatě její peníze. Takže ty si to zase chtějí kontrolovat čas od času sami, protože jako znají svý lidi. Že jo? Takže samozřejmě vždycky budeme se snažit tohleto nějakým způsobem tomu příjemci co nejvíc jakoby ulehčit. Ale jako říkám, jsme na jedné lodi a ty kontrolní orgány jsou prostě takový, jaký jsou a nezávislí na sobě a my jim rozhodně nemůžeme do toho moc mluvit. Mě tady v souvislosti s tím napadlo jedno takové přirovnání, které zaznělo asi před 4-5 lety na ISS,
kdy teda tam bylo řečeno, že šahnout si na dotaci je 8 let stresu. Jako, jo. To znamená, než udělám studii proveditelnosti, než to vysoutěžím, a potom ještě dalších 5 let jako doba udržitelnosti, jestli všechno bude v pořádku, abych prostě nedostal nějaký postih. Takže jako na jednu stranu to tomu rozumím, ale určitě ty možnosti tady jsou velice jako rozsáhlý a myslím si, že každý se v tom najde, kdo teda do toho bude chtít jít. Protože se blížíme k závěru, tak bych asi poprosil každého z vás o nějaké krátké shrnutí nebo nějaký krátký exkurs do toho, jak vlastně do budoucna to vidíte, tohleto programové období. Asi jako první teda si dovolím paní tajemnici. No tak já se pro budoucí programovací období budu snažit o to, aby jsme jako úřad byli připraveni jednak do těch projektů, jednak vědět, co chceme. Jednak vědět, že i ten zbytek ufinancujeme, že to bude mít smysl, takže moje role teďka je vlastně i příprava a já jako tajemnice, že jo, samozřejmě ty personalistické věci jsou pro mě základem, to znamená mít na úřadě opravdu ten tým takový, aby jsme byli schopni posoudit, podat, vyhrát a ještě projít těma všema kontrolama, takže těším se na to, ale samozřejmě musíme zvažovat i ty ekonomické věci, které teď budou opravdu problém. Takže těším se na to. Děkuji. Petře. Já se naprosto podepisuju po to, co říkala paní tajemnice. Je to obrovská výzva. IT dostává bezprecedentní prostor. Výrazně tomu bohužel teda pro nás, pro všechny pomohl COVID, kde se doopravdy ukázalo to, že vzdálené přístupy a používání IT nástrojů doopravdy nás můžou vytáhnout z brindy v těch případech. Myslím si, že teď to bude doopravdy chápat i veřejnost trošičku jinak, jak už tady zaznělo. Pro mě je o to i výzva z pohledu lidských zdrojů, protože si myslím, že máme omezené, jak to v sektoru IT, tak ve veřejné správě, tak v České republice, prostě je i nás konečně málo a ti, kteří umí napsat dobrý projekt a umí ho zrealizovat, umí ho uhlídat, tak těch je doopravdy hodně málo. Proto já budu dělat všechno pro to, aby jsme skládali síly, tak aby jsme se spojovali do nějakých rozumných společenství a celků. My jsme třeba o tohle snažíme v oblasti kybernetické bezpečnosti, protože tam těch lidí je ukrutně málo a naším cílem bude vytvářet nějaké komunity organizací, tak aby jsme minimálně si vyměňovali know-how, dobrou praxi a třeba i společně tvořili nějaké projekty. Tak a za mě asi závěrem, já jsem velice rád, že v území zájem o ty finance bude, je tam zájem o ty projekty. Budu držet samozřejmě samosprávám palce právě z hlediska těch lidských zdrojů, to je absolutně nejklíčovější záležitost. Ale myslím si, že já bych byl optimista, ten národ jakoby nehloupne, naopak, jo, jsme smart, takže si myslím, že to spíš bude mít pozitivní trend, než nějaký negativní. Lidi už neemigrujou, hlavně ani nemůžou teď, že jo, takže to je docela fajn. A důležitý je, aby se ta veřejná správa jakoby neotřásala personálně. Ono se to celkem zlepšilo. Máme zákon o státní službě, samosprávy krajský mají taky něco podobného. Petra Pavlince znám leta, že jo, nikdo ho nevyměnil, zatím neodstrčil, takže i tohle to je důležitý. A my samozřejmě jako fondaři se budeme vždycky o tu stabilitu snažit, protože pak jenom dokážeme smysluplně ty peníze vyčerpat. Jo, takže za nás my se budeme snažit ten příští rok to připravit tak, aby Evropská komise nám to všechno schválila, držela nám palce, neházela nám klacky pod nohy a aby jsme dokázali prostě společně tu další sedmiletku naplnit tak, aby jsme si pak před důchodem mohli říct super, povedlo se nám to. Tak a mě už zbývá jenom poděkovat všem diskutujícím za tuto diskuzi a popřát příjemné, pohodové a zdravé blížící se vánoční svátky. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.